Tak jedeme na Slovensko. Ale nám něco řekne. Slyším, až budu sekat dřevo. A já to novou, úplně krásnou sekeru. Jo. Fiskars. Naše auto. Mámo, řekni něco. Ahoj, pozdravuji všechny. Mějte se hezký, krásný den. A teď se podívá na krajinku. To sluníčka. A nejsi ty ten youtuber? Jo, já jsem to já. Počkej. To je Peter. Nemačkej nic. Peter youtuber. Ahoj. Já to vidím tak na 10 milionů zhlédnutí. To má. Like. A kde to jsme teď? Teďka jsme v Zazrive. Přejeli jsme Těrchovou, Marcelka z hor, že? Jo. Marcelka z hor. Ne, nebyl rychlo to, že se to vyplo, ne, že? Já jsem tam taky. Je tam mamka taky? Asi jo. Tak jedem. Jedeme. Tak mámo, ty to uzavři. Pusinky všem. Ano. Od pusinky pro všechny. Ano, i já. Matyáškovi, Klárce a zbytku rodiny. Jo, tak papa. Pa.